Kdysi dávno, hluboko v lesích, byla jedna malá vesnice, ve které žila malinká stvoření. Říkali si Šmoulové a byli hodní. A pak tu byl Gargamel, ďábelský čaroděj, který byl zlý. Šmouly nechci ani vidět. Dostanu tě, dostanu vás všechny, i kdyby to byla ta poslední věc, kterou udělám. Ten les je tam pořád. A když budete dobře poslouchat, možná uslyšíte Gargamelův křik. A když budete hodní, uslyšíte i ty malé šmoulí neposedy. Myšička zůstala stát zády ke zdi a zírala na velkou zrzavou kočku. Myška přeskočila zeď a utíkala sečí síly stačily. Utíkej, myšičko, utíkej! Zrzavá kočka vycenila tesáky a přehoupla se přes zeď. Nemám rád kočky. A pso, šmoulně s tebou souhlasím, mrzoute, před pár dny mě kocour a zrael málem slupl k snídani. Jsou všechny kočky zlé a podlé jako on, teďko Šmoulo. Azrael je šelma a není ani zlý, ani podlý. Kočka je prostě kočka. Nat má pravdu, moji malí Šmoulové. Kočka je prostě kočka. Kočka je prostě kočka. Chytí ty nekňubo, chytí, tak ty si potvora mě sebrala sír. Jsi kocour k ničemu, Azraeli. Neumíš chytat myši, neumíš chytat ptáky, neumíš chytat šmouly, si budíš k ničemu. Jíš moje jídlo, spíš mé posteli, žerou mě tvoje blechy, ale já už toho mám dost. Vypadni odsud. Ven! Ale Gargamel Azraelovi pořád nadává, taťko Šmoulo. Nechápu, proč od něj neodejde. Věřte tomu nebo ne, moji milí. Navzájem se potřebují. Jde o zvláštní druh vztahu mezi pánem a jeho mazlíčkem. Jejda, taťko Šmoulo, můžu mít i já nějaké zvířátko. O tom si promluvíme zítra, Nešiko. Je čas jít na kutě, moji malí Šmoulové. Hezké sny. Dobrou noc, taťko Šmoulo. Páni, hned ráno se zeptám taťky, jestli bych mohl mít jako mazlíčka krávu. Teda, jestli ti taťka povolí krávu, tak mě určitě dovolí páva. Já řeknu taťkovi Šmoulovi, že chci medvěda. Já vás svým mazlíčkem všechny překvapím. Nemám rád mazlíčky. Pojď sem, čičí, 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 máš tady večeři. Pojď sem, čičí, tak si chcípni hlady, kocoure hloupá. Všichni chceme nějaké zvířátko, taťko Šmoulo. Nešika chce krávu a já bych chtěl koně, taťko Šmoulo. Já bych chtěl krásného páva. A já medvěda. A já žirafu. Prosím, taťko Šmoulo, dovolíš nám to? Je mi líto, ale to nejsou vhodná zvířátka pro malé šmouly. Vyberte si šmoulovatější zvířátka. Hurá! Hurá! Až si všichni najdeme zvířátka, tak uspořádáme soutěžní výstavu. Ceny? Pro každého mazlíčka, pro největšího, nejmenšího, nejsměšnějšího, nejroztomilejšího, nejchytřejšího, nejoriginálnějšího mazlíčka. A taky pochopitelně nemůžeme uspořádat výstavu, dokud nebudeme mít zvířátka všichni. Takže já, Koumák, teď oficiálně vyhlašuji velkou loveckou výpravu za mazlíčky. Tvůj problém je, Azraeli, že jsi úplně obyčejný kocour. Jako domácí zvíře jsi nula. Jsi bezcenný, prach obyčejný kocour. Ale něco pro tebe mám. Jakmile okusíš tenhle úžasný koláč, Azraeli, tak už nebudeš obyčejný. Ne. Ne, budeš nejlepší lovec šmoulů na světě. Pár si jich usmažím, pár uvařím a pár si jich na kyselo dám. Večeře je na stole, kocourku. Papej, papej. Koukej se pustit do toho koláče, nebo tě proměním v mokrou myš. Sakryš. Dal jsem do toho moc žabince.
Když budeš mluvit klidně a tiše, lesní zvířata k tobě přijdou sama. Zkus to a pamatuj si, co jsem tě naučil. Myslíš tohle, Nate? To je přesně ono, Šmoulinko. A doufám, že přilákám tak krásného motýla, jako je ten tvůj, Nate. Určitě, ale musíš být trpělivá. Budu moc a moc trpělivá. Pojď sem, či, je čas k večeři. Připravil jsem ti dobrůdku. To je zákusek, zlato. Koukej to sežrat, nebo s tebe udělám taky koláč. Kráva? Išlaka, dal jsem do toho těsta moc mlíka. Ahoj, Šmoulinko, co děláš? Snažím se chytit motýla na výstavu. A co ty? Já taky. Zkoušej to dál, Nešiko, ale musíš být trpělivý. Snad ten můj motýl přiletí. Jsem trpělivá 3 hodiny. Řekl jsem ti žer. Když to nesníš, tak... dal jsem do těsta moc vajec. To je hezké. Pinkalinko, neuleď mi, večer se všem předvedeš na výstavě. Až se setmí, tak jim všem ukážeme. Nemám rád pavouky. Ach, ti jsou roztomilí. Doufám, že můj motýl už brzy přiletí. Začínám být unavená. Ahoj. To šibra. Ach jo, Šmoulíčku, asi nikoho nenajdu. Ty jsi hezký, líbíš se mi, líbím se ti já. Budu ti říkat chloupku. Chceš být mým mazlíčkem? Žádný odmlouvání, pakure. Zabej. No konečně, ty můj drahoušku, tobě nikdo neodolá, ty zářivý mazlíčku, nikdo. Pojď, kamínku, už jsme skoro doma. Jo, už tam budeme, Šmoulíčku. A pak? No ne, něco takového jsem ještě nikdy neviděl, Šmoulíčku. Vidím, že jste si padli do oka. Asi budeš mít svého mazlíčka i ty, co? Na co čekáme? Nemám rád čekání. Až se Nešika vrátí, můžeme začít. Až se setmí, tak je všechny ohromíš svou jasnou září. Pozor, Nešika už jde! Promiňte, že jdu pozdě, ale trvalo mi celou věčnost, než jsem našel svého mazlíčka. Ten je nádherný. To teda je. A nemusím ho živit, nemusím ho kartáčovat, nemusím ho... Ne, ten šutrák, Nešiko, ten... Ten zářivý drahoušek. Ten je sladký. Nevídané. Mrzoute, jdu do knihovny. Dávej pozor na toho drahouška. Nemám rád drahoušky. A teď k talentové soutěži. Jo! Neviděl jsi mého chloupka? Nemůžu ho nikde najít. Lituju, Šmoulinko, neviděl. Když ho nenajdu, nebudu ho moct zapsat do soutěže talentů. Září, zářivka, zářivý. Zářivý. No, zářivý rozhodně je. Trumpetka a jeho cvrček Horác. Hybuské! Ach, fešáku, neviděl jsi mého chloupka? Je mi líto, Šmoulinko, neviděl. Jestli ho uvidím, určitě ti řeknu. Zářivý drahouškové, strana 235. Hezké!
chloupka. Jo! Jo! Nerad to říkám, ale Šmoulinkův mazlíček září víc než moje světluška. Jo, ten drahoušek schrábne všechny ceny. Zářiví drahoušci vymřeli před více než tisíci lety. To není zářivý drahoušek, to je dílo Gargamela. Ach, taťko Šmoulo, nemůžu najít svého chloupka. Teď ne, Šmoulinko, naší vesnici hrozí nebezpečí. Konečně, konečně, zářivý drahoušku, jen zář, jen zář, zář, jen zář, zář, zářivý drahoušku, zář. Je mi ctí předat první cenu poroty a tuto hlavní cenu Šmoulíčkovu mazlíčko. Jejda, za to můžu já. Nevídané. Co se to stalo? To nevím, Nate. Kouzla jsou nevypočitatelná. Ach jo, já ubohá. Chloupku, kde jsi? Kdybys jen věděl, jak tě mám ráda, kdybys jen... A chloupku, tady jsi. Chloupku, co se to s tebou stalo? A chloupku. Je mi než, prýmaři, já to nechápu. Nejdřív byl zářivý drahoušek a pak se proměnil ve velkou příšeru a ta se pak proměnila v mrňavou příšerku a taťka Šmoula říká, že zářící drahoušek je ve skutečnosti Azrael. Ale Azrael je velký kocour. Řekl tiž prýmaři, já jsem z toho pak. A jsi to ty, Azraeli, jsi to ty, Mourku? Ano. Ale ne, co pak to tady je? Azraeli, tady jsi. Ty kocoure ničemná. No, co řekneš na svou omluvu? Yeah.